Ježišmarja. A František Váňa se drží za koleno. Tam se nic nestalo, ale... Tak zatímco Radovan kouřil, odešel poslích tady. To zatím nevypadá. Dobře, s Františkem Váňou. No v každém případě tohle nikdy nejsou dobré pozice pro sportovce, ale vypadá to, že ho dokážou postavit a v každém případě to vypadá, že tento musí odskákat pouze po